Tak, tady se podíváme na nějaký zprávy. Sklad alkoholu v Lánech byl nalezen téměř prázdný. Oznámila prezidentská kancelář. Mě tam překvapilo jenom to slovo téměř. Policistovi při besedě v mateřské škole na Přerovsku vystřelila zbraň. Si už ho vidím, promiňte děti, to se jako tak. Tohle je dobrý, Studio 6, jaké bude počasí, pak je zpráva kácení kaktusu v Liberci. A vlakové neštěstí v Řecku. A kácení kaktusu v Liberci, to musí být napínák. Tohle je taky dobrá funkce, tohle plukovník magister Bocel Stanislav Engelmann, ředitel kanceláře ředitele krajského ředitelství. To už jako, to nekončí ta funkce. Ale jsou policisti, že jo, to jako. Průměrná délka penisu se za poslední desítky let výrazně zvětšila, věci jsou znepokojeni. Já taky. Prosíme psi, aby nám nesrali před dům, protože lidem je to jedno. To by bylo všechno.